jen se s písničkou smát. A hned z bouřky je zářivý den a vítr jak fén začne teple vát. Jen se s písničkou smát a hned víš, jaký zázrak je smích, i mrazivý sníh bude pod ním tát. A tak zpívej radši, ať hloupí se mračí, vždyť tvář si znešvaří. Ti, co vážně se jen tváří. Jen se s písničkou smát, vždycky náramně může si žít a prýma se mít ten, kdo má život rád. Našla se mi, našla, volala paní Lhotková přes celou chodbu. Nevěděl jsem, o čem mluví. No přece písničkou jen se smát. S Valdou a s Helenou na Strahově s těma trpaslíkama. No právě jste tu písničku viděli. Je to milý, že se děti, ztracené děti, po letech vracejí domů, i když nemají předehru nebo mezihru, nebo dokonce jich jenom půlka. To další Studio A je opravdu kompletní. My jsme ho tenkrát točili na film 35 mm, to znamená na negativ. A ten negativ byl po celou tu dobu uložen někde v archivu a opravdu na něj nikdo nešáh. Tenkrát nás pozvalo Rokoko, myslím nás pozvalo, to znamená kapelu, zpěváky a celý náš štáb, na takové posezení do Rokoka, silvestrovské posezení. Tak my jsme to samozřejmě přijali a natočili jsme tam podstatnou část tohoto dílu. Jelikož jsme byli v divadle, tak jistě chápete, že jsme natočili několik scének z repertoáru divadla. S Darkem Ostřelem, Tondou Šůrou a s Něňou Najmanem. Vzpomínejte na ně s úsměvem a dobře se bavte. Dobrý večer, vážení přátelé. Ten nápis mě potěšil ovšem jenom jako konferenciéra Studia A. Jako člena divadla Rokoko mě moc nepotěšil, protože jsem ho musel sám vyrábět. Frantová, telefon! To je ovšem z toho, když člověk sedí na dvou židlích, ale dnes je to celonárodní zvyk. Karle, já vítám Studio A. Ale Pepičku, to snad nemyslíš vážně. Samozřejmě, že ne, to je totiž rekvizita. No proto. Tak ty jsi tady za... Za Rokoko. Za Rokoko, no v tom případě, za co jsem tady já? Já jsem tady pravděpodobně za Slaví Praha. Nazar, Karle. Milan, ahoj, Pepičko, ahoj. Milan je tady za Vlacha, úplně jasný. Ahoj. Eva, ahoj. Karel, ty jsou tady za Semafor. A Pepíček Zima. Já jsem tu zadarmo. Pepíček Zima za divadlo. Tedy vidíte, každý je tady za něco jiného a vlastně všichni v podstatě jsou tady za Studio A. To jsou právě ty dvě židle. Karle, prosím tě, zmlkni aspoň na 5 minut, já tady neslyším ani slovo. 5 minut pro Karolínu, škoda. Je totiž škoda, já jsem vám chtěl říct ještě mnoho zajímavého, například to, že dnes večer slaví divadlo Rokoko a Studio A Silvestra společně. A je to tedy spolupráce divadla a rozhlasu. To v rozhlase se zbláznili, prý mám za 10 minut už být. No, to je její věc. Pardon, promiňka. Já myslím, promiňka. Prosím. Čili je to vlastně spolupráce divadla, rozhlasu a televize. Co je, co se stalo? No nic se nestalo. No náleží, že jsi se smál. Je to veselý, ne? Není to v normě, ale my jsme výběrový podnik. První obtížnostní pás. Vážení přátelé, představení pro spolupracovníky Studia A a pro protekční... Pardon, ne, jen klidně mluv dál, já chci jenom projít, víš. Pro protekční hosty začíná. Jestli jsem zapomněl něco podstatného, tak to pochopíte... Ježiši, promiňka. Prosím. Tak to pochopíte později a jestli jsem zapomněl říct něco vtipného, tak byste to stejně nepochopili, protože to říkám já. Tedy já jdu na scénu. Štědrý! Kde je Štědrý? Štědrý! Teď právě šel na jeviště. Tak tohle mě dělá vždycky. 3krát ho volám,
a on si je klidně na jevišti. Děkuji vám. Proč bychom se neměli po pohřebním veselí? Diga diga do, diga do, do, diga diga do, diga do. Sardinky a kaviár, Malaga má žár a smár. Diga diga do, diga do, do, diga diga do, diga do. Krásnej pohřeb první třídy, flétnistky a chlas. Pozůstalí nejsou hnity, všude samá voná mas. Tváří blídně na pilou, nesou díky s panilou. Diga diga do, diga do, do, diga diga do, diga do. Kristus pán se zadívá na dív a zaspívá. Diga diga do, diga do, diga diga do, diga do. Jak slyšela dívka zpívat jeho božský blues, mrkla okem, chýpla pán, výhoupla zkrátka na rytmus. Jo, svobodu je paseka, jo, celej půl pod haleka. Diga diga do, diga do, do, diga diga do, diga do. One more time, everybody, now! Vodžu je paseka, jo, celej pohřeb maleka! Diga, diga, do, diga, do, do! Diga, diga, do, diga, do! Diga, diga, do, diga, do! Co děláš, jak se máš? Co děláš, jak se máš? Jsem tě neviděl takovou dobu. Co děláš, jak se máš? Co děláš, jak se máš? Neviděl. Tak jak se děláš, co pořád máš? Jsem tě neviděl takovou dobu. Co dělá kluk? No kluk roste, ten je veliký takovejhle klacek. To už je jako ty klacek, jako ty, jako. Já ho pamatuju, to byl takovejhle prcek. Takovej prcek jako ty, vím. Jako já, no, no to víš, stárnem, co se dá dělat, už jsme dětci. Tak až se potkáš, tak se pozdravuj. Herge, kdo tohle to byl? Kdo tohle to byl? Že bych se vrátil, zeptal se ho. Že bych se vrátil a zeptal se ho? Jo, a bude si o mě myslet, že jsem... Bude si myslet, že jsem... Ne. Obrázek číslo 2. Jen nazdar, no. To jsem rád, že tě vidím. Ty kluk, ještě porád boxuješ, ty kluk, ještě. Já jsem nikdy neboxoval. S ním s někým pleteš. Nebo, já vím, že jsi neboxoval, to se tak... Neboxoval, ty se tak neboxoval, no tak vidíš, tak stará vojno, viď? Ty. Ale ne, my jsme nebyli spolu na vojně. Nebyli, viď? Ne. Já vím, že jsme nebyli, to se tak říká, stará vojno, ty kluk. Ty si na mě nepamatuješ. Co bych si nepamatoval, se známe z toho? No odkud, slávě. Z toho se známe, no. Z čeho? No, vzpomeň si z toho, no. No. Co? Z Lučnice. Ne. Ani z Polnice. Ne. Z Plzně, z Plzně. Ne, já jsem v životě v Plzni nebyl. No já taky nevidím, že se známe, ty kluku. Hele, jen se přiznej, jestli na mě nepamatuješ. Co bych si nepamatoval, jako kluci jsme... Jsme byli malí. Pak jsme rostli. No vidíš, no, že si pamatuješ, no. Jsme spolu ministrovali, víš. Já už tě nebudu trápit. V loni jsme spolu byli na školení. Čest, Franto! To je o tebe moc hezký, jenže já nejsem Franta, já jsem Karel. Karel! Tak to já si tě vážně nepamatuju. Obrázek číslo 3. Tak co, jak se má? Mé... Kdo? No, ne, já myslím jako, jak se má
Hele, jak se má? No. Ano. No to víš, te. No tak co děláš? Pořád jsi tam, jak jsi bejval, jo? Já jsem býval, jak jsem tam, teď jsem tam. Aha, jo, ty jsi v tom, že jo? Ne, já jsem tam, ty jsi tam, jo? Jo, já jsem pořád na starém místě. Tam je hezky, na starém městě, tam je. Na starém místě? No, tam je taky hezky, na starém místě. Co víš, no? Co dělají ostatní? Který ostatní? No, jak jsou tam s tebou? Já tam jsem sám. To je dobrý, že se netlačíte, viď, a tak, no. Ano, tak. Jo, potkal jsem tuhle Frantu, pamatuješ se na... No, Frant! No, tak jsme doma. Kerýho? Jak byl na Pangráci? Jo, jak byl s tebou zavřený na Pangráci, jasno. Ne, já nebyl zavřený na Pangráci, on tam bydlí na Pangráci, Franta. No, on tam bydlí, on byl zavřený v bytě, víš? Franta. Jo, ono mu přeskočilo. Neříkej, cvok, jo? Ne, v zámku. Aha, tak cvak. No, cvak, ne. Co dělá člověče? Žena tvoje, ta hubená, jsem jí dlouho neviděl. Já jsem svobodnej. No tak ty jsi taky vlastně ještě neviděl, viď? No, no. Tak to je. Jo, hubená, ty asi myslíš Božku. Já myslím Božku. Řetěvu ženu. To je Řetěvá? No, Božka. Božka, no jo, Božka, to je. Už je nebožka. Jo. V létě zemřela. Že to stihla, viď? Tak... Co? Ne, abych to stihnul, hele, jede mi vlak, to jsem ti... To jsem rád, že jsem tě viděl. Teda, no. Se stav někdy, až půjdeš okolo, jo? Okolo čeho? No, okolo nás. No to já se stavím, to já jsem chtěl minulý úterý, oni to hodili na čtvrtek, já přijdu někdy ve středu, až bude sobota, jo? Těmu. Vypadáš člověče výborně, čím dál tím... Stejně nic, tak víš, tak máš to hezky udělaný, víš, že to máš to tělo, krk a pak teprve hlavu, že to... A vy nevíte, kdo to byl, odkud ho znáte, tykáme si, vykáme si, a celý spocený se odpotácíte do nejbližšího bife vypít něco osvěžujícího. Třeba koktejl. Na věky, zůstaň se mnou. A jak dlouho říkala? Na věky. Obejmi moje sny láskou. Jako nápad tohle není špatný. Ale na věky. Láskou, která jako píseň zní, bude v nás. Láskou, které neublíží náhodný mráz. Aha, na věky zůstaň se mnou. Nikam nepoď, zůstaň sedět. A mraky na srdci hned se zvednou. Nezvedej se. Teď už sedím, stojím. Ty jsi moje modré nebe, duha štěstí po dnech deštivý. Jediné přání snů mý. Ha ha ha.
na věky zůstaň se mnou. Jenom se mnou. A mraky na srdci hned se zvednou. Nezvednou se, nezvednou se, tak je to. Ty jsi moje modré nebe, duha štěstí po dnech deštivý. Va, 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 va. Jediné přání snů mých. Mladý děsce, její starosti na mojí hlavu, co by bylo tak akorát. Snů Time. Keep up! Keep up! Keep up! Helenko, neměla byste pomalu na scénu? Já už půjdu. Tak mě držte no. Palce, já přijdu. Přijďte potom. Vondráčková na scénu. Jo, to víte, ona je přece jenom hodně mladá. A celkem chápete, že no, ale jak mám se to říká? Obavy. Jak se to říká? Co se mladí naučí? No. A toho se bojím. Já myslím, že se nemusíte bát. Když si občas zaspívá s tím orchestrem, no, získá zkušenost. Konec konců potom pořád ještě může študovat. No prosím, já proti tomu zpívání naprosto nic nemám. Ale aspoň, aby tu maturitu dodělala. No přirozeně, to pardon, jistě. Já taky nemám maturitu, no. Tak... Ovšem, ty nespíváš. No to je právě ta chyba. Já nemám příležitost. Máš, teď zpívej. Jo tak, teď. Ten žár. Jo takhle. Jo tak, pardon. Úplná, tak to máme za sebe, ovšem stejně myslím, pane Vondráček, že Helenka je v dobrej chute. Já myslím, že můžete být skutečně úplně klidný. No prosím. Měsíční noci, dřívná zář, barví tvou tvář, vzniká v nás pocit, jako když se na všech věží, najednou hodiny zastaví. Usíná čas a tvůj stín zpívá sní. Po nebi vůz, veliký vůz, plný snů jede, chtěla bych snít, můžeš sen mít, ten sen nás vede a tak dlouhém políbení do očí, oči se zahledí. Usíná čas a tvůj stín zpívá sní. Já nevím, na co myslíš. Já nevím, o čem sníš. Však vím, že s tím, se s tím mým, si povím. Než slova, vidím tvůj stín. Ráno den vítá, sluneční zá, barví tvou tvář, parkují svítá. A najednou na všech věžích konce snů hodiny odbíjí. Odešel čas,
rádi pojistí, zpíval s ním. Noc odešla s ním. Teda kluci, dneska jsem viděl báječný for. Hele, například, hele, takhle to vezmeš. Tady nic není, tady taky nic není. Pam ta da da, tra ta ta da. Viděli jste ukázku jemného francouzského humoru, který vám předvedl umělecký malíř dřev a písma Antonín Šůra. Jo, kde není talent, tam musí být aspoň padání. No, no, no. Neuraží Toníčka, jo? Ale no počkej, to on to myslel dobře, já jsem se vážně vyučil. No, ne, počkej, počkej, zase do toho se nemotej. Ale to mě nestrpěl, protože já jsem mě zastavl na dobře. Ale pánové, nehádejte se. Ty se do nás nemotej, my jsme kamarádi. No. Tondo, prosím tě, pojď, já jsem se tě chtěl zeptat, jak... Hele, ty se do nás taky nemotej, moment, on totiž... No jak to... Počkej, nezná naší hru, to my máme takovou hru. Prosím tě, jak to děláš, to padání? Já jsem to totiž jednou zkoušel a pojď se, jak to dopadlo. No to si musíš, Karle, vybrat místečko, víš, třeba tady, pojď mu nějak. A to mluví. Šurovi hodili smutně. No, ovšem, daleko těžší je, ono je totiž, hele, to si, takhle se třeba, jako... Co nám to děláš, Toníčku? Vy se do toho nemotejte, to je můj kamarád, ten může. Prosím vás, co tady děláte? My si vypravíme vtipy. Jo, a znáte tenhle? Jo, no, ten známe. Ten. A ten o těch dvou? Jo, ten je výborný. Ten je výborný, vyprávě. Tak žili sedlák se selkou na horách a jednou, tak když pršelo, tak přišel turista. Bylo tak kolem půlnoci, jo? Co? To už je půlnoc, nebo co? No, že je tohle to možný? Že jsem k té jehle též tebe mohl mít. Zpíváte báječně, pane Štědrý. Vy máte uzlíky na hlasivkách. Ne, prosím. Ano, tak já žertuju. No, pane Štědrý, včera jsme slyšeli výborný vtip, to vám báječně. Musím... Ne, totiž ne, to vám musím vyprávět. Manžel už ho samozřejmě znal, ale když on je takový krásný, tak poslouchejte. Tak tedy nějaký člověk... Valtře, miláčku, klepeš popel na kobere. Kde, drahoušku? No tam. Jo, pardon, pardon. Tak vidíte, pořád klepe popel na kobere. Já pořád klepu popel na kobere. Já taky. Tak tedy nějaký člověk, ježiši, vlastně ne, to nebyl člověk, nějaký turista. Nějaký turista cestuje po horách a v noci zabloudí po Alpách, víte? Drahoušku, promiň, ale po Dolomitech. Ale miláčku, to je přece jedno, jestli po Dolomitech nebo po Alpách. No je to sice jedno, Verušku, ale bylo to po Dolomitech. No, tak dobře, tak tedy po Dolomitech, no. Tak tedy nějaký turista cestuje po Dolomitech a v noci zabloudí. A najednou vidí světlo, tak jak to musí... Ježiši, co se smějete, to přece ještě není poenta. Tak jde k tomu světlu a tam stojí chalupa. A v té bydlí lidi, víte, sedláka selka, on je starý a ona hezká a mladá. No, drahoušku, proč to vypravíš takhle zdlouhavě? No, no miláčku, no mladá je asi jako já, víš. Oba už leží v posteli. No a usme u toho, usme u toho. No. Promiňte, pane Štědrý, teď jsem to vážně. Ale drahoušku, prosím tě, nech toho, já to řeknu panu Štědrýmu radši sám. Moje žena totiž vůbec neumí vyprávět vtipy. Zkrátka nějaký člověk cestuje po horách, po Alpách, víte? To snad je jedno, drahoušku, ne? No, je to jedno, miláčku, ale tohle to bylo po Dolomitech. No tak dobře, želvičko, tak po Dolomitech. Aha. Ty člověka vždycky jenom zblbneš. Ostatně po Alpách to jsme panu Štědrýmu vyprávěli minule, víte? Ano. No tak zkrátka, cestuje po Dolomitech. Po Alpách to znám. To byla taková švandovina. No a v těch Dolomitech bydlí sedlák se svou ženou Selkou. Nemají už co jíst. Do příštího trhu jim zbývá už jenom jedna konzerva, víte? Cukr, pane Štědrý. Poslouchejte, pane Štědrý, to je náhodou moc dobrý vtip. No a, no vidíte, teď jsem vám zapomněl říct, ten sedlák s tou selkou spějí na jedné posteli. To já bych nesnesla.
Ale to může být docela fajn. Ne, to já bych nesnesla. No řekněte, pane Štědrý, mít pořád někoho vedle sebe v posteli, třeba v noci kope, ne, to já bych nesnesla. No taky nemusíš, drahoušku, a hlavně mě nepřerušuj, laskavě. No, ale když ty říkáš, miláčku, že by to mohlo být fajn, já v tom nic fajn nevidím. No, tak dobře, ty v tom... Váče, popel, no tak prosím, tady má popelník, on musí klepat na koberec, no. Já můžu klepat do popelníku jako pan Štědrý. Jo, to je do cukříčku, pane Štědrý. No to nevadí, to je stejně pro vás. No, no. No a ten sedlák povídá té své. Zvoní telefon, miláčku. I to povídal ten sedlák. Ne, to říkám já tady pusince. No tak zkrát, kdo volá? Pavel, pojď k tomu. Ale řeknu, že teď nemám čas, ať zavolá později. Tak ten sedlák povídá, musím se jít podívat do chlívka, jestli se nám neodvázali kozy, protože jinak bychom neměli mléko k snídaní. Miláčku. Promiň, že tě přerušuju, ale Pavel říká, že potom nebude mít čas, že tě zavolá až večer, jo? No tak dobře, tak ať zavolá až večer, tak to vyřídím, jo. Že? No a mezi tím, co ten sedlák je v tom chlívku, víte, tak ta Silka takhle štoukne toho kubičku. Ale ježiši, miláčku, přece ne hned poprvé, teprve po třetí, ne? Pane Štědrý, to mi právě bylo tak strašlivý k smíchu, chápete, on jde ven třikrát. Je to úplně jedno. Zkrátka, ten sedlák se vrátí. Promiň, drahoušku, no. Ten sedlák se vrátí. Ježiši, a co já říkám, ten sedlák se vrátí. Ano, ten sedlák se vrátí. Cukr, pane Štědrý. Ta Selka takhle štoukne toho turistu do boku a řekne, no. Ale miláčku, zapomněl si říct, že ten turista měl ukrutný hlad, víš? Já jsem říkal, že ten turista měl ukrutný hlad. No ale neřekl si, že oni měli málo jídla. Já jsem říkal, že měli málo jídla. Ale neřekl si, že měli jednu poslední konzervu, s kterou musí vystačit do tří. Dobře, trhu, trhu. Cukr, pane Štědrý. Ta Silka keštoukne toho turistu do boku a řekne, no. Prosím tě, ona prostě řekne, teď by se to hodilo, chápete? Teď by naopak, se... miláčku, řekne, no, co jiného by mohla být taková Silka? Pokoj, ty musíš každý vtip zkazit. No tak prosím, já musím každý vtip zkazit. Miláčku, uvědom si laskavě, když nějaký vtip začnu vyprávit, tak ho chci jaký dokončit. Prosím tě, ty si ho přece vůbec nezačala vyprávovat, vyprávat jsem ho začala já. Ale já ho chci dopovědět, protože ty vtipy vůbec vyprávět neumíš, aspoň ne tak dobře jako já. Tak podívej se, já si svoje vtipy vypravuju, jak já chci, a ty si je vypravuj po svým. A jestli se ti to nelíbí, no tak mě přece nemusíš poslouchat. Já taky nechci poslouchat, já... Tak se na něho podívej, to takhle narozděl, už se líbí, na něho zabiju to. Cukr, pane Štědrý. No tak vidíte, pane Štědrý, s tou ženskou se nedá žít, to je hysterka, to je hysterka. Ale maminka mi říkala, neber si, neber si, to mě říkala maminka. Moje maminka, že jsi nevychovanec a hulvát, ty. Já prý jsem nevychovanec, já jsem hulvát, pane. Tak jsi si mě nemusela brát, volala jsi si pana Štědrýho tady, ne? Co já bych si brala pana Štědrýho, podívej se na nějak vypadá, co já... Krásně, nádherně, podívej se, krásně! Tak já už tě mám dosti s tím tvým panem Štědrým. A kdo vzal zpátky tu žádost o rozvod v advokátní poradně? Ty! Tak tohle já znám. Ta Selka šťouchne do toho turisty a řekne, no... Teď by se to hodilo. Ten turista jde, sní tu konzervu a toho sejra. Finále první půlky. Všichni herci na scénu. Já taky. Všichni herci na scénu, kromě pana Matušky. Bych si rád najal dům, kde bych mohl žít jen svým snům. Celý stmělý, slepá okna v průčelí. Skorou hvičkou na střeše, s půdou plnou veteše, která čeká, až jí vítr pročeše. V sklepě bych našel dívku zazděnou a plno sudů starých vín. Zahrál bych na harpu opuštěnou, erbu bych měl paví stín. Myslívám si potajmu, že až ten dům pronajmu, oběsím se samým štěstím, neřím se.
ještě bych našel dívku za zděnou a plno sudů starých vín. Zahrál bych na harfu opuštěnou, erbu bych měl baví stín. Myslívám si potajmu, že až ten dům pronajmu, objezím se samým štěstím na Římce. Vážení, 10 minut přestávka. A vám nazdar, Karle. V naší kanceláři nejlepší se kafe vaří, to říká i sám soudruh ředitel. Hned má jaz ve tváři, sekretářce oči září, zlobit si nemůžeš, i kdybys chtěl. Černá káva ta sílu dává, a proto věčná budíš ji sláva. Černou kávu vaříme sobě, vaříme rádi, v pracovní době posáhlová karásek i posol sobě. V naší kanceláři všechno se nám stále daří, spokojen je i soudruh ředitel. S námi kafe pije, ať je zdrav a dlouho žije, a píše nám prémie. Rom slzy už brzy o září lampa dvou a zapoví na tu stát a být. Je chvíli tma sílí, když deníšek nečahá a odchází, za dům se skrýt. Kdyby si z oči vyplakala a jako moře byl tvůj žal, nikomu tím nepomůžeš, život půjde dál. Na slzy vždycky je moc brzy a jenom slaboch bych bál. Náškem planým málo zmůžeš, ty život půjde dál. Když jsem šel tuhle kránu, potkal jsem bílou vránu, odkud pak šla, to ví Bůh, možná taky z plánu. Tak jdem nedbou, mourovatou tmou, s tou bílou vránou naletnou. Povídám důležitě, mé milé ptačí dítě. Už dávno nejsem dítě a vím, budeš se mi smát, když budu ostrašně se ptát. Jen se klidně ptej, kdo je ten pán, co se mi stále dvoří a co mi boří. Kdo je ten pán a proč mě stále moří? Proč mě stále moří? Oči mu hoří, ať běží dál. Ty buď se mnou, lásko sladká, tvůj úsměv je mé bázně štít. A tak tu stojím bez pozlátka, až jednou zmizí
co je mě cizí, jen pro tvůj úsměv chtěl bych žít. A neslíbím ti při mohu snést k nohám modrou oblohu, a víc než lásku nemohu ti dát. Tak to samozřejmě platím já, to je jasný. Ne. Vím, že lásku jak trám lehce slíbí. Já ho znám, srdce má děravý, ale já ho chci mít, mně se líbí. Bez něj žít už mě dál nebaví. Jezabel, já tě znám. Často k nám jezdí hezčí z kalbojů okolí. Když horkou nocí běží stádo divokých koní, volně bez otěží, volně po kaňonu, já nemohu spát. Musím se na cestu dát, v žilách mi zvoní krev přivodí. A jak koně, bílí koně, běžel kolem nás. Co z toho mám, tajně mám krát pohledy. Co z toho mám, se ptám. Problémy sám neměl jsem dřív, proč tedy teď kvůli vám je mám. Tu se vzal, jako by pořád Meky Messer blízko stál. La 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 la, láska prý hory přenáší, proč ta má výšku absolutně nesnáší. Na druhým snímku z mezanínu přece kvůli lásce nezahynu. Proč stoupat až do oblak, když mám přitom nízký tlak? To bych musel létat jako pták, jako pták, jako pták. Pánové, kam letíte? Máme v turetníku pauzu, tak... Tak si uděláme něco v televizi. A co tam děláte? Co je vám do toho? Děkuji vám, děkuji vám. Halo, no moment, Oskare, co to máš na sobě? To víš, Karle, jsou tu dnes cizinci a oni to mají rádi. Já vím, na to půrko za tolar. No, no, no. No to je světový. Jo! To léto, to léto, to v srpnu sil už má sotva na měsíc. Léto letošní, co to zahálí, hoši lenošní, jak slunce dáli a děvčata víc. To léto, to léto, to na zimu si sám pěkně uschovám. Řeku nedělní, i si koupání, zvony kostelní, i se klekáním, to do kapsí dám, o to do kapsí dám. To letošní je mý dvacátý, to letošní s letošními děvčaty. V srpnu sil už má sotva na měsíc. Léto letošní, co prozálí,
hoši lenošní, jak slunce v dáli, a děvčata víc, no a děvčata víc. To letošní je mý 20. To letošní s letošními děvčaty. To léto, to na zimu si sám pěkně uschovám. Řeku nedělní i s vykoupáním, zvony kostelní i se klekáním, to do kapsy dám, ho oh, to do kapsy dám. Ho oh, ho, to léto, to si do kapsy dám. Jako ředitel našeho závodu vítám tady mezi nás naše hosty z divadla naším jménem. Abych tak řekl prostě, já vás teda ještě jednou co nejsrdečněji vítám všechny jménem kolektivu, včetně tady vašeho soudruha ředitele. A tak si myslím, že kdyby z vás potom někdo měl nějakou chuť, tak si tady může eventuálně zakousnout. Jak se o tom píše v novinách, soudruzi sem k nám přišli študovat život, s kterým my se pak zase setkáme na jevišti. Poněvadž taková družba mezi umělci a dělníci je velmi důležitá. A my taky v tom smyslu máme udělaný závazek. No tak soudruzi, já vás teda ještě jednou srdečně vítám a myslím si, že bychom jako nejdřív měli začít prohlídkou našeho závodu. No. Obejmeme se. No, jo. Vítám tě. Nemusím se opípat, já bych očičko. Třeba dvě. Děkuji, ta jsou znamenitá, ochutnejte již. Soudruhu, vezmi si. Vtiž vezměte si. Služko, klidně mi tykejte, Si vemte, to se neotrávíte. No já bych si vzal, tele, k tomu tak bílé vychlazené. Jo, jo, tak tu Mařenka neskočí. Já to nemyslel vážně. Počkejte, moment, soudruhu. Tedy já si myslím takové. Nejdříve bychom se jaksi měli seznámit s výrobou, že jo? A pak bychom mohli eventuálně něco malého zakousnout, že jo? Ovšem, nejdříve se seznámíme s výrobou. No. Ano, já jsem tak strašně zvědavá. No, jak si přejete, Mařenko, doskoč, račte za mnou, soudruhu. Máňa, tam víte. Tak, soudruzi. Nejdříve přicházíme tady do toho transformačního sálu, kde, jak račte vidět, se nám schromažďuje materiál, který je potom transportovaný pochopitelně těmi nejmodernějšími stroji tadyhle nahoru do toho mořidla. Je, podívejte, Jiří, jak se to tam moří. Tato je roztomilé. A tady něco běží samo. Je, a tady zase samo. No to je roztomilé. My si velmi vážíme dělnické třídy, jejich výdobytků, viďte, Jiří. Ano, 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 Eulálie. No, tak z toho mořidla jde ten materiál potom tímhle potrubím tady dozadu do té odstředivky. Neříkám to pro vás moc rychle. No to je dobře, aspoň budeme dřív hotovi, že? Jo, tak z té odstředivky to jde pak nahoře tady tím potrubím do toho elektrického punktátoru a odtud nám to překapává až dolů do toho elektrického oscilátoru. Ten oscilátor, to je normální oscilátor, že? Já nevím, já jsem z jiného oddělení. takže ten oscilátor, čili ten oscilátor, on jako... No ten je elektrický. No proto. Je, tady něco létá. No to je jenom píst. A že se to neporouchá. Vždyť je to výrobek českých rukou, soudružko. Tak tohle je náhodou z NDR. No, i tam jsou soudruzi. No, tak jdeme dál. Tak teď, jak račte vidět, přicházíme do toho sálu, kde se to mrazí.
při minus 2 stupních Celsia, teda pod nulou, krystalizuje to, no to je asi tak zhruba všecko. To se mrazí samo, že? Já nevím, já jsem z jiného oddělení. To mě by byla zima. Tedy globálně to je velmi jednoduché, že jo? My tady máme před očima celý ten proces, že jo? A zdá se nám, jako bychom sami byli vtahováni do toho mořídla. Že je takhle nějak, co, že jo? To je zajímavý, jak soudruh ředitel to okamžitě pochopil. To je vzácné, to je opravdu vzácné. Jdeme dál. Jo, radši dál, radši dál. Pozor, milost paní, nezakopněte tady o tu šlajsnu. Pardon, já jsem z jiného oddělení. No, tak to by asi tak zhruba bylo všecko. Nemá z vás k tomu někdo nějakou faktickou? Už je tady víno a chlebíčky. No výborně, Maženko, výborně. Ražte se posadit, soudruzi, jako doma, jako doma. Nevěřila, že výroba pražské šunky je tak komplikovaná. Tady jsme v továrně na výrobu jízdních kol. Tam nemáš zítra, prosím tě. No, no tak, soudruzi, jak vy tam u vás v tom vašem divadle, jak vy se tam vyrovnáváte s produktivitou práce? Co já? Tady soudruh ředitel je kompetentní, ten ať. No, tak my, soudruzi, jako u vás, že jo? Ježišmarja, to snad ne, nebo jo? Cílem každého divadla v rámci opůsobnosti je, aby s přihlednutím k subjektivním možnostem realizovalo objektivní pravdy společenského vývoje cestou katarzy umění a ukázalo potom v nastaveném zrcadle obecenstvu, že jo? Tak já si myslím, že v tomhle tom smyslu, jak si mezi námi, nebude žádné prosporu, cože? Vemte si chlebiče. No, to víš, no tak každý máme svý. No. A úkolem našich herců je tak nějak vytvářet díla, vysoce umělecky hodnotná ovšem, která věrně obrážejí naši současnost. Že jo. Je vám to jasné, soudruzi? Ale jo, mě jo, já nevím, jestli tady Mařena tomu rozumí, ale já jo. No, no tak se, soudruzi, na něco zeptejte, když už tady jednou soudruzi máme. Soudružka má dotaz. No prosím. Mohla bych si tady zapálit. Ale jo, to jo, klidně, tady se sice kouřit nesmí, ale když tady není nikdo zodpovědný, tak to my tady kouříme. No, jo. No tak já bych jako nejdřív navrhoval, aby jsme si pobesedovali. Správně, proto jsme taky vlastně přišli, že jo? No. Pobesedujme si ovšem tak neoficiálně, že jo? Víš, no, no samozřejmě, máme konečně hojnost společných námětů. Počkej, já bych neřekl hojnost, já bych řekl moře, jako moře, víš? A proč? No, ta, že to je jako hodně, tak víš, tak... Jo, jo, takhle! No, no, tak jsem jo, pomysl, no. No, jo, já jsem to pochopil, hned, to jo. No, škoda, že se scházíme tak zřídka. Měli bychom se scházet častěji. Aspoň jednou za měsíc. No, já ti řeknu, že by nám denní styk neškodil. Poslechni, nám by denní styk neškodil, ředitelský. Soudruhu, řediteli, já nemám zítra čas. Já to myslel obrazně, ten denní styk. Tak, symbolicky. No tak, soudruzi, hezky, tvrdě, otevřeně, že jo? Diskutujme. No tak já, jenom aby se to trošku ano, jako rozproudilo, tahle debata, tak tohle to je naše Máňa. Jo, to je Máňka, no. No, ta, co vždycky doskočí, když je potřeba. A tohle to je Franta Tikal. Jo. Ale s tím hokejistou nemá nic společného, to je jenom taková schoda, man. Ale hokej hrajete, že jo? Hokej nehraju. Nehrajete? On nehraje hokej. Nehraje. No jo. Ale je to takový zajímavý, že jo? Takový... No. Ha, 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 ha.
Jo, zase no. Málem bych zapomněl, tady na druhé straně to jsou naši mistři. To je mistr a to je soudružka. Já jsem vás včera viděla v kině. Ano. No, na limonádovým Joe seděla jste přede mnou. No, to je dobrý, tak vy se znáte. Jak se tak lidi sejdou, že jo? No. Vy pracujete taky tady? Ne, vy, ne, vy, ty, vy, jo, no. No to víte, jinak bych tady nebyl, že jo? No jo, no to on by tady jinak nebyl. A máte rád svou práci? No to jo, to jo. On má. Tak já už jsem vybesedovaná, tak teď zase vyjíří. Ať se soudruh ptá, já jsem k dispozici, soudruhu řediteli, že? Já jsem k dispozici. Když já nevím zrovna, co se mám zeptat, no že? Tak se zeptej na něco, co souvisí s naší prací, s kumštem, jak my říkáme. My říkáme s kumštem, víš? Jo. No tak třeba, kolik je let Ljubě Hermanový? Jo, nedávno slavila 50, ale... Kolik je to, nevím. No, výborně, děcka, vidíte, jak se to hezky rozjíždí. Jo, začne jo, se to hezky rozjíždí. Mně se to řekni taky něco, Juro. On taky něco řekne, Juro. No. Co vy mě zaskočí, já no. No, toto by vás možná mohlo zajímat. Víte, že z lékařského stanoviska zjištěno, že na jevišti je takzvané prašné ovzduší. Vy nemáte uklízečky? Ale máme, jenomže ono se stejně práší. Strašně se práší. Na jevišti, víte, na no a to máte kroje a my musíme do práce ve svým a taky se práší. No jo, no to je fakt. No podívejte se, soudruzi, já teda nevím, ale já rozhodně tohle naše setkání pokládám za velmi důležitý a užitečný. Jak je vidět, tak nám to všem hodně dalo. No, tak naschledanou, práci čest. Večer tady se mnou byla prvně sama. Dnes tu voní vřes na celý les, na celou ves. Protože nejsilnější ze všech možných světa svodů je prý pro ní právě vůně lesních plodů. Vinu za to nenesu, že dnes čichám ke vřesu. Už je tu sníh. Tati, tati, dá, ta, tati, tati, dá. Ju, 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 ju. Ta, ra, ta, ta, ra, ta, ta, la, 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 la. Ba, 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 bipada, ba, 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 bipada. Smutek zimy vypovím ti pěti slůvky. Chodíme spolu dávno na borůvky, jen když výjdu ven, zdá se mi ten srpnový sen. Potom jak včera v lese voněl vítr jahodama, jak tu se mnou byla vůbec prvně sama. Snutkem hlavu nevěste, že je tu dnes po šesté, když já jsem stále. No prosím, včera v lese, ale dneska se jeden do lesa vůbec nedostane. Víte, jak krásně vypadá les v zimě? Byl jste tam někdy v zimě? No je, vůbec. Vy si představíte, že jdete takovým tím typicky českým lesem. Dejme tomu v Bemrwaldu. V Bemrwaldu, tam je hezky, no, tam? Je hezky. Po cestě běží zajíc. No, za ním fousatej svazák.
Prosím vás, vy nemáte kouska smyslu pro poezii. Jak to, že ne? Vůně mateří doušky. Je to moje. I když přelušuje vůně pečeně. Vůně pečeně na vesnici, jo? To by někdo musel do města pro maso, mějte rozum. Pánové, to je dost. Už jste myslel, že nepřijedete. No to je řeči, to je řeči. Ale roste nám, roste. Děkuji vám. Dobrý den, pane Hák, dobrý den. Ne, ale vraťme se k té poezii. Jo, podívejte. Ve stínu lípy, plno mladých lidí. To by bylo lepší ve stínu pípy, jestli do toho můžu mluvit. No tak dobře, tak ve stínu pípy, ať je vám to blížší. Nakonec i v tom je kus poezie pro lidi vašich rozměrů, že? No, každý nemůže vypadat jako sudovka, že jo, to. To je fakt. Tak tedy ve stínu pípy, plno mladých lidí, že? No. Hostinský narazil sud. Čepici si narazil, pivo není. Místní pivovar pracuje výhradně pro export. No tohle dá. Zaměstnanci to, co uvařili, stačí sami vypít ex. Tak pánové, na scénu! Já jdu, mě zdržuji, ale snažte se trochu vžít do tý nálezky. Já jsem žitej, co jde o mě. Víte, co je to poezie? No, jo? Ano, jistě. Představte si, že je krásný večer. Slaví tluče. Špačky. Ne. Večer vám nesedí, jak ne. Vidím. Začnu jinak. Je poledne. Taky dobrý, to se taky nedělá, to je no, taky dobrý. Dobře. Prostě takové horké, parné, dusné poledne, jo. Vzduch se tak telí. Tetelí. Já nechtěl koktat, víte, no. Prostě chvěje se. A teď do té parné atmosféry, ano. Jako osvěžený rybník, veliký rybník. Bez drev. No třeba s drevama, to je jedno. Prostě veliký rybník. No. Na břehu je žába. Je, jak je stará, pojďte se podívat. 100 let. No to není žába, to je bábuška. Vy nemáte aspoň trochu smysl pro poezii, vám to nic neříká třeba Vánoce. Říká, jsem dlužen za dárky ještě třeba. Kdybyste měl aspoň trošku dobrý vůle. A pokoj lidem. Ano. Co ho nemají. Třešně zrály, zrovna třešně zrály, sladký třešně zrály a teplej vítr vál. A já k horám vdáli, k modrým horám vdáli, sluncem, který pálí, tou dobou stádo hnal. Potom stál, ty můj typ nejsi,
popravdě řečeno, ta jedna scénka byla trošku dlouhá, myslím tu náštěvu umělců v továrně. Mohl jsem ji vystřihnout, ale ne. Do mých pořadů stříhalo tolik lidí. No, to ještě bych já si stříhal, to ne. Ale ta scénka je zajímavá tím, že opravdu spodobňovala, odrážela tehdejší stav satiry, divadelní satiry, koncem 60. let, těsně před 68. rokem. Tak doufám, že jste se bavili a nashledanou.